Zdravím vás, přátelé, já jsem David, a.k.a. Dorax Fiftu a v tomhletom videu si ukážeme, jaké rychlé hry si můžete zahrát v případě, že třeba čekáte na autobus, čekáte ve vlaku, než někam dojedete, nebo máte prostě dlouhou chvíli. Jdeme se na to podívat. První takovou hrou je Zbodni salát. Je to opravdu taková rychlá karetní hra, kdy hráči mají určitý počet karet a mají se stavit podle receptu z různých ingrediencí salát. Každá ingredience má určitý počet bodů a samozřejmě hráč s nejvyšším počtem bodů na konci kola vyhrává. Je to opravdu velice rychlá hra na 15 až 30 minut, dokáže se ji naučit opravdu každý, takže proč ne? Konec konců je i velice levná, tím pádem dostupná. Rychlá zábava, easy business. Další takovou rychlou štychovou karetní hrou je Odyssea společně k deváté planetě. Tahle ta hra je kooperativní, protože společně plníte 50 misí, které mají různé podmínky. Musíte vzít karty určité barvy nebo určitého počtu a různé další takové variace. A aby hra nebyla zas tak moc jednoduchá, tak protože se to odehrává ve vesmíru, tak hráči mezi sebou nesmí komunikovat a musí na ty mise přijít společně. Prostě bez vzájemné komunikace. Je to velice rychlá hra na zhruba 20 minut a dokonce byla i nominována na Spiel des Jahres. Myslím si, že to je taky poměrně dobrý kauf. Další rychlou karetní hrou je Kabo, což je hra s číslama, kdy jsou rozdány 4 karty na začátku a pouze na začátku se mohou hráči podívat na svoje 2 karty. Cílem hry je vyměňovat si nebo zjišťovat karty ostatních hráčů a mít nejmenší počet. V případě, kdy se cítíte na to, že máte nejmenší počet, tak řeknete Kabo. Hráči dojedou kolo, pak všichni ukážou svůj počet na kartách, celkový součet těch čísel a ten, kdo má nejmenší, tak vyhrál. Hra pak pokračuje dál a na takové tabulce se sčítají jednotlivé hodnoty a ten, kdo má úplně nejméně bodů, tak vyhrává celou hru. Tuhle hru bych viděl třeba na právě cestu do vlaku, protože nic jiného k tomu nepotřebujete, jsou to jenom karty, takže to můžete vypalit kdekoliv. Další takovou podobnou hrou je Similo, která vychází ve 3 variantách, a to konkrétně pohádky, báje a historie. Tato hra je, můžeme říct, taková detektivní nebo spíše deduktivní. Hráč má za úkol zjistit nebo respektive najít konkrétní kartu, ať už je to osobnost z pohádky nebo z báji. Jeden hráč napovídá pomocí ostatních karet a vždycky přikládá kartu ze svého balíčku, buď svisle nebo vodorovně, podle toho, jestli ta daná postava s tou hledanou postavou souvisí nebo nikoli. Hráči pak musí postupně vyřazovat z nabídky 4x4 karty a jejich úkolem je samozřejmě vyřazovat do té doby, dokud tam nezbyde ta správná. Pokud v průběhu vyřazování vyřadí tu správnou kartu, tak hra okamžitě končí. Specialitou těchto karet je, že to má moc krásné ilustrace a dokonce i na té kartě je napsáno konkrétně u pohádek, kdo napsal ten daný příběh a v jaký rok ta postava vznikla. Takže pokud máte rádi ilustrace, pohádky, báje nebo i historii, tak si myslím, že tohle je přesně pro vás. Další takovou super hrou je Cold Express. A nebo to můžu nechat říct Dave. Já to řeknu, hele. Cold Express, super hra. A určitě za mě ji doporučuju, tady to jsem neskoušel, ale tady to je fakt super. Hrali jsme to s Frantou a se Sonym v Mystice. Vlastně tahle ta hra trošku probudí vaše programátorské schopnosti. Každopádně nemusíte se toho bát, pokud vůbec jako nevíte, jak se programuje a tak dále. Jako je to jenom čistě nějak jako název, ale vlastně s programováním to má jenom něco vzdálení společného. Vlastně jde o to, že vy tam máte takový pěkný vláček, který si musíte sestavit. Jsou tam i další věcičky, které jako třeba hory a kaktusy, které jako nejsou v té hře důležitý, ale potom jako vypadá to pěkně, když tam máte ty koleje a to máte všechny ty objekty postavený. Každopádně ta hra spočívá v tom, že vy jako banditi, což jsou ty barevné postavičky, tak se rozmístíte do těch zadních vagónů, chodíte po těch vagónech, buď po střechách nebo vevnitř těch vagónů a sbíráte různý jako cennosti, ať už to jsou diamanty, pytlíky prostě s penězma, anebo tady vepředu ubejvají třeba kufry a tam v tom jakoby nejvíc množství těch peněz, který vy chcete získat a vlastně na konci hry ten, kdo má nejvíc vlastně nakradenýho lupu, tak vyhrává. Problém je však v tom, že tady se pohybuje šerif,
který vám ubírá ten loop a zároveň vás vždycky vyhodí jakoby na střechu. A ten trik vlastně té hry spočívá v tom, já se tady na demonstraci vezmu pár karet, že vlastně, dejme tomu, že by hráli tři hráči, tak by první hráč třeba se posunul ve vlaku do strany, další hráč by se posunul nahoru a další hráč by střílel. A potom by zase hrál ten první hráč a ten by střílel teď, pak by druhý hráč se posunul třeba doprava a třetí hráč by třeba kradl. A vlastně potom, když se odehrajou všechny ty dané karty, tak se to potom otočí a všechno se to vyhodnocuje. Jsou tam místa, kdy se to většinou se to vyhodnocuje obrázkem nahoru, takže víte, jak hrajou ostatní hráči, ale když třeba jedete v tunelu, tak se ty karty dávají obrázkem dolů, takže vy nevíte, jak hráli ostatní hráči, protože ty ostatní hráči vám můžou pohnout šerifem a vy se třeba v jednu chvíli pohnete do vagónu a kde chcete potom následující kolo krást, jenomže mezi tím vám tam nějaký hráč posune šerifa a ten vám ten loop rovnou vezme a ještě vás pošle nahoru na střechu a tím vám celou tu sérii těch naprogramovaných karet rozhodí. Takže potom už vlastně všechny ty následující karty už jako moc nedávají smysl v tom, co jste si naprogramovali. Do toho vlastně i střílíte po ostatních hráčích, okrádáte je. No a díky tomu ta hra začíná být trošku konfliktní, protože vy díky těm střelám, který střílíte do ostatních hráčů, tak jim tím trošku kazíte vybrané karty v ruce, přimícháváte jim tam karty, které se jim nehodí a usnadňujete zase tu hru sami sobě. Takže pokud nemáte rádi České dráhy, tak tahle hra je rozhodně pro vás. Přepadněte vlak a vyrabujte ho. Ale samozřejmě tohle nebyla malá karetní cestovní hra. Nicméně pokud vás to zaujalo, tak existuje i její malá verze, která se jmenuje Colt Super Express. Hra vlastně funguje na obdobném principu, jenom místo krásného vláčku máte na stole rozložené karty, na kterých jsou nakreslené vagóny a figurkama se pohybujete po nich. Jsou tam trošku jiné funkce, samozřejmě hra je trošku jednodušší, je to přece jenom kapesní malá hra, ale zábavu si užijete i tak, protože ten mechanismus programování tam funguje úplně stejně. Já se těším, až se to někam vezmu a zahraju si to někde ideálně ve vlaku. Poslední hru, kterou se v tomhle videu představíme, je rychlá karetní hra a Marvel Rukavice nekonečná. Marvel Rukavice nekonečná je reskin základní hry Milostný dopis a je to jedna z nejnovějších variací, protože těch existuje mnohem víc. Dá se hrát ve dvou až šesti lidech s tím, že jeden hraje vždy za Thanose a ostatní hrajou za Avengery. Thanos má za úkol porazit Avengery, je tam na to taková speciální tabulka, kdy Avengeri mají určitý počet bodů. Thanos má vlastní balíček karet, se kterým má za úkol snížit počty životů Avengerů na nulu, nebo získat všech šest kamenů. V případě, kdy získá všech šest kamenů, hra končí. Ostatní hráči začínají vždycky s jednou kartou, jednu kartu se vždy dobírají, ale zároveň jednu musí vždycky použít. Rukavice nekonečné je moc pěkně ilustrovaná, takže všichni fanoušci Marvelu si přijdou na své. Přátelé, tak to byl rychlý průřez malých her, které jsou opravdu jednoduché na naučení a můžete vybalit téměř všude. Třeba například, když mají České dráhy 30 minut zpoždění a vy nevíte co by, vytáhněte jednu z těch menších her a čas teče jako nic. Mějte se hezky a střílejte blesky.